Vítaj, Breťo, tak co jste dneska dělali na Horňácku a dokonce i s Bolkem Polívků a silný tým tam měl okolo sobě, co se chystá? Jo. My zkoušíme v divadle Bolka Polívky hru, kterou napsal Karel Steigerwald, můj kamarád, a je to vlastně... bude to mít světovou premiéru, ta hra se jmenuje Kdo se střelil toho anděla. A je to hra o géniích lži. O lidech, kteří lžou tak dokonale, milí voliči Andreje Babiše a Miloše Zemana a podobných politických kreatur, že lžou tak dokonale, že to mnohdy vypadá jako pravda. A tu hlavní roli hraje Bolek Polívka s mým kolegou dlouholetým, ještě z doby, kdy jsem byl v divadle, Milošem Černouškou, nyní známým pod uměleckým jménem Cyril Drozda. A pak je tam ženská postava, milenka obou, a tam alternuje Ivanka Hloušková z divadla Husa na provázku, taky herečka, která má dvě radokové ceny a táli a něco všechno. A Eva Salcmanová, herečka pražská, manželka Karla Steigerwalda. A my v té hře máme taky velké plochy hudební, a protože v té hře je všechno lež, jako kdyby sám Babiš se Zemanem to stvořili a napsali, tak se tam věci proměňují. Takže náhle třeba cihla může vydávat zvuky a tvářit se, že je kytara, a trubka od potrubí může se tvářit, že je snad i fujara nebo koncovka, a berla invalidní může vypadat jako hudební nástroj a tak dále. Takže jsme navštívili Petra Pavlince, cymbalistu od Martina Hrbáče, který podobné nástroje vyrábí a bude nám na míru vyrábět prostě tyto nástroje. S tím, že premiéra tedy je 23. a 22. dubna, čímž vás všechny zvu. A hlavně zvu ty, co stále nejsou schopni rozlišovat mezi tím, jakými cestami mezi námi chodí lež a jakými cestami mezi námi chodí pravda. No děkuju, Breťo, pěkně jsi to řekl. A ještě se tě zeptám, co v tom Zlíně?